Hlavní město zainvestuje do revitalizace Karlova náměstí, památkově chráněné a zároveň největší náměstí v metropoli se tak po dlouhých letech dočká velkých změn. A v září budeme znát toho vítěze, ten vítězný návrh, jak by Karlovo náměstí mělo vypadat, s tím, že s realizací by se mělo začít někde v roce 2020. Do soutěže o proměnu náměstí se přihlásilo celkem 14 architektonických týmů z Česka i zahraničí. Z těch město vybralo 5 nejlepších, kteří budou dál pokračovat formou soutěžního dialogu. Není to jednoduchá soutěž, je to náročná soutěž, protože musí respektovat všechny požadavky, jak obyvatel, tak provozoven, tak policie. Všech dotčených orgánů na to, jak to náměstí by mělo vypadat, co by mělo respektovat. No a v neposlední řadě ještě i požadavky památkářů, kteří si představují, že by pravděpodobně náměstí mělo vypadat jak v 19. století, ale snad upustili od tohto. Věříme, že to dobře dopadne, protože to území je dneska opravdu takové neutěšené. Hodně je to i vlastně prostupnost tím územím, že vlastně vy musíte vždycky do podzemí, když chcete přejít z jedné části na druhou, takže je to i doplnění nějakých přechodů. Odstranění bariér typu zábradlí, sloup prostřed přechodu pro chodce a podobně. Revitalizace Karlova náměstí spadá do druhé etapy celkové proměny. Ta první se týkala obvodové části náměstí. V roce 2015 tam dělníci zrekonstruovali tramvajovou trať, chodníky a nástupní ostrůvky. Natálie Forsterová, Televize Praha.